A tady máme třetího v cíli. Petr. Takhle to vypadá po doběhu. Když vám to seberou cyklisti. Rvačka, okuláče. Cyklisti už měli. Někteří neměli. Ale to si pro čema, jak chcete. Tak, dáme nejmenšímu. No, mám 8, ale. Nejrychlejší. Tak to jde. Tak to bylo. Pusu taky, no. Když si o to ženská říká, tak se musí dát pusa. Tak. Jestli se někdo chce vyfotit, může ubíme k další kategorii. ...141, 20, 39.
druhý místo 35-51-76 a první místo 30... Jedna nám chybí, to je škoda, ale nevadí. Říkal předseda, že to předá. Tak děkujeme ten nejpevnější, kteří to vydrželi, můžete si ještě jednou vyfotit, zamávat. Jo, ještě, jo, abych zapomněl. Tak, jestli chcete, tak si vyfotte, my jim poděkujeme. Zůstaň, bylo řečeno, zůstaň. Tak, děkujeme. Ano, můžete i ruce nahoru, tak má být správně. Děkujem. A poprosím, muž tam nestál pořád nahoře. Tak, zamávat rodinám, tak. Tak, dojde na předání putovního poháru. Tam si něco vejde, jo? Všimněte si, že nemá víčko. Takže za velkou potlesku předáváme putovní pohár a cenu pro nejrychlejšího cyklistu dnešního dne. Aha, tak se ještě dozvídám, že nový traťový rekord časem 26:55.73. Ano, když je nová trasa, musí být nový rekord. Takže pro příští rok. Nebude, tady to vypadalo dobře, ne? Tohle má od firmy BMC, je to na posilování plic, ale pan Kleiner mi říkal, ať mu to radši nedávám, že už je tak dost dobrý, ale bohužel, no, nebohu dík. A někdo byste mu to mohl pomoct třeba, ale on to zvládne, on to zvládne. Tak, a teď se připraví běžci, kteří to měli. My taky děkujeme.